Dobrý den. My jsme taky ze Seznamu jako Ondra. Díky za super přednášku o BPF-kách. Výborná věc, to když si ochočíte, tak to je mocný nástroj. A my máme takovou tady s Tomášem Procházkou, jedním z našich top síťařů, a mnou, Pavlem Ráčkem, a za OpenStack Team, takovou spíš jako success story, než nějakou velkou raketovou vědu. A provozujeme velký počet serverů a jako v OpenStacku a máme k tomu storage, která vlastně běží uvnitř toho OpenStacku. Na stejných strojích běží ten workload, tak ta storage. A docházelo nám nějakým souběhům trafiku, který nám blokoval ten citlivý provozní a tohle je příběh o tom, jak jsme to vyřešili. A Seznam momentálně běží ve třech datacentrech, dvě vlastní, jedno pronajaté od O2 a asi 12 000 fyzických serverů. Ten náš OpenStackový klaster jsme provozovali tak, že byl v každém datacentru jeden velký. Tam jsme narazili na nějaké limity, takže teď to se snažíme trošku rozbít do menších. V tom největším je to 5 kontrolerů, které řídí nějakých 2000 workerů. To už naráželo na limity, museli jsme posunout nějaké periodické věci, které se tam reportují, aby nám to vůbec fungovalo. Většina toho za nás, teda za ten OpenStack, běží na bladeových deskách, které jsou v Open Compute specifikaci, nebo Open Compute projekt, jestli to znáte. Asi jo, to nemá cenu tady uvádět, nějak rozvádět. Zhruba polovina toho jsou dvousoketový Intely, s hypertredovanými až 40 jádry. Polovina z toho jsou AMDčka, typická konfigurace 192 giga nebo 256. Jsou tam i jiné, třeba pro specifické účely, tam je 512 nebo tak, ale tohle je to nejčastější, co tady v těch počtech serverů, který tam máme, je osazený. A konektivita je 1025 zas podle generace toho hardwareu, jak se to postupně doplňovalo. Zhruba na polovině těch workerů máme i nějaký NVMEčka, které jsou navíc a ty používáme pro pastru přímo do těch VMek. A na těch VMkách, no a tady těch NVMEčkách potom stavíme, nebo náš storage team staví tu cefovou storage, kterou potom používají ti naši klienti ve svých VMkách, buď si to připojí jako block device, nebo třeba když tam provozují Kubernetes, tak to používají jako PVCčka, jako persistent storage, do těch kontejnerů. To je takhle nějak vypadá ta naše, nebo naše, to je koupený, dvousoketový Intel deska v našem šasí, který si vyrábíme sami, nějaký napájecí modul a držáky na disky, to všechno je Seznam design. A osazujeme to do takových šasí, které jsou taky vyvíjeny in-house. Má to své mouchy, ale bylo to levný. Takhle potom vypadá to nový datacentrum, teď jsme dokončili stěhování od O2 z jejich datacentra Nagano a tohle je nově postavený v Benátkách nad Jizerou, teď jako čerstvá věc. Co jsme vlastně řešili za problém? Ta cefová storage, postavená napříč celým tím OpenStackovým klastrem, je složená z nějakých menších bloků OSDček, který drží vlastně ty samotné data a klient, který využívá ten block device
z toho klastru, pokud čte, a čte velmi intenzivně, tak nepřímo této výjimko, ale host má otevřených asi nějakých v té naší konfiguraci 600 spojení per jeden volume, nebo ten jeden block device, na všechny ty OSDčka, které jsou relevantní pro ten jeho block device. A takže nastartovaný TCPka pěkně jako znají tu kapacitu třeba 25 giga. A když ten klient začne velmi intenzivně číst random data napříč tou storage, tak se mu z celého toho datacentra sesypou ty toky na jednom portu. A ukázalo se, že dovede ucpat i, nebo přicpat i 25-gigový port, a u desítky je to samozřejmě mnohem horší. To jsme chtěli nějak vyřešit, no ze začátku se to vyřešilo tím, že ten cefový volume je limitován na hostu a dost razantně oříznutý, ale to zase jsme nevyužívali plně kapacitu, jak té sítě, tak té storage, takže tohle jsme chtěli změnit. Potřebovali jsme to nějak otestovat, jako co to vlastně dělá. Teď se možná budete smát, jako, nebo si klepat na čelo, že proč takový jako způsob, proč nemít paket generátor a nějak to měřit šikovně. No, to byl takový koncept, jako jenom to zkusit, a potom jsme to na tom i jako ladili. No. Ten test spočíval v tom, že byl jeden hlučný soused, tady OpenStackový VM-ko, teda no, OpenStackový VM-ko, který mělo dva volumy různých typů z té cefové storage a velmi intenzivně četlo, velká hloubka fronty, mnoho jako jobů FIM jsme to zatěžovali a velký jako block size. A vedle něho běžel HTTP server, který měl poskytovat ty, nerušeně poskytovat ty data svým klientům. To jsme simulovali na jiném VM-ku v rámci toho datacentra. Ten software, který jsem to dělal, se jmenuje Hey. Je to takový benchmarkovací nástroj pro HTTPčko. Určitě jako lidi znají, že je to poměrně populární. Takže periodicky jsme dotazovali ten testovaný HTTP server, stahovali jsme s nějakým rozumným ratem soubory o velikosti 10 MB a 4 KB. Jak to dopadlo, když tam žádné řízení nebylo a zrušili jsme tu limitaci? Tohle je stav, já ať to zkrátím, se budu věnovat jenom té desíce. Tohle je stav, kdy ty requesty procházely nezatíženou sítí. A řekněme, že medián je někde na 20 milisekundách. A když začal pracovat ten hluční soused, tak nám ty latence pro stahování 10-megového souboru stouply až na nějakých 100 milisekund. A těch 20 milisekund si zapamatujeme, pak se k tomu vrátíme, když si budeme ukazovat ty výsledky, jak to celý dopadlo. Předám slovo kolegovi Tomášovi, který vám řekne o možnostech, co jsme testovali v rámci Cisco, NX a jejich prostě. Jasně. Takže jak vypadala ta datacentrová infrastruktura, když jsme to vlastně tady začali řešit. Skládá se z klasický spine leaf architektury, kdy na leafy máme ještě navěšenou accessovou vrstvu top of rack switchů. Ty servery teda připojujeme, jak říkal Pavel, 10 nebo 25 gigovými linkami. Ta accessová vrstva běží na Cisco Nexusech 9300, kterých je cca 24 na vlastně jeden pár leafů. Těch leafů v tom daném datacentru je celkem 22, to znamená nějakých 11 párů. Ty jsou dál zapojený do spajnu, který máme dvě per datacentrum.
ty síťové boxy jsou propojené mezi sebou na 100 gigách. Jde vlastně o routovanou datacentrovou fabriku na externím BGPku. Routujeme až k serverům, kdy vlastně na Toru běží i BGP vůči serverům a na serveru je nějaký routovací démon jako Calico nebo Beard. Co se týče vytížení té infrastruktury, tak vlastně předtím, než jsme začali řešit tady ty problémy, tak ty uplinky byly saturované v nějakých špičkách maximálně 20-40%. To znamená, měli jsme dostatek redundance i při výpadku jednoho leafu, případně spineu. A do té doby jsme kvůli nějakým žádným způsobem vlastně nemuseli řešit, co se týče té accessové vrstvy, tak ty Nexusy mají by default něco zapnutého, nejde to vypnout. Jak už Pavel naznačoval, tak problémy s komunikací z několika vlastně těch cefových nodů, které jsou připojené úplně stejnou kapacitou, tak jako ten chudák hypervizor, na kterém běží nějaký VM-ko s tím cefovým volumem. Tím pádem ucpává se port směrem k serveru, buffery se zaplní, dochází k vysokým latencím, míchají se tam velký datový toky vlastně s malýma datovými tokama. Oba dva typy těch toků se zahazují stejnou mírou. Jak z toho ven? No, v Okvosu jsme nechtěli vůbec slyšet, tomu jsme se chtěli maximální možnou mírou vyhnout. Kapacitou to bohužel tady taky nevyřešíme. Ty servery bychom museli posilovat další linkou, což znamená de facto vlastně celou accessovou vrstvu těch switchů znovu, protože běžné osazení těch topofrech switchů je kolem 95% portů jako zabraných, takže tam není úplně místo rozšiřovat kapacitu těch propojů k serverům. Navíc by to zřejmě v některých případech asi nemuselo být taky dostatečný. No a nějakou storageovou síť postavit, to samozřejmě zase náročný na místo v datacentru, další boxy, cenově náročný, časově náročný řešení. Tak, jak jsme se z toho teda vyhrabali? No, museli jsme teda nějakým způsobem nakonec šáhnout ke kvosům, nasadit queuing, scheduling vlastně na té accessové vrstvě Toru a začít používat nějaký congestion avoidance mechanismy na Nexusech. Co jsme chtěli vyzkoušet, tak bylo explicit congestion notification, kdy vlastně je to jakýsi doplněk ke stávajícím technikám, kdy vlastně není potřeba ten daný paket zahodit, ale to ECN ho označí a notifikuje, že dochází k ucpání vlastně na někde v rámci té cesty na síti a řekne těm komunikujícím stranám, aby zpomalili. Což ovšem musí podporovat jak ten klient, tak ten server, ty prvky. O tom budu hnedka mluvit. No, což je výhoda, když nedropujeme, tak to je výhoda pro ty malé datové toky, jako jsou kontrolní zprávy a tak dále. Když chceme použít ECN, tak na NXOSu musíme jít do VREDu nebo AFD, což je Cisco proprietární věc. Jak funguje ten VRED s ECN? Po překročení nějakého minimálního thresholdu, který se klasicky nastavuje, tak nedojde k dropu, ale označení o tom zahlcení ví teda switch, kde k tomu ucpání dochází, takže ten provede notifikaci. Ta se dělá teda na základě nějakých 2 bitů v IP hlavičce paketů v TOSPOLI. Možný vlastně kombinace jsou tady naznačeny napravo a musí to teda podporovat ty koncové systémy. Asi aby jsme se
dostali dokonce přednášky, tak jenom v rychlosti to AFD se snaží, teda je to Cisco proprietární věc, a snaží se vlastně držet stále část bufferu volného pro ty myší toky, pro ty malé datové toky, který teda rozlišuje na základě takzvaného ETRAP algoritmu. Další možností nebo vylepšení může být Dynamic Packet Prioritization, který vlastně u Cisca zase nám dovolí maximální akceleraci těch malých datových toků, kdy se stanoví threshold nějaké N. Prvních N paketů jde vlastně nějakou jinačí frontou, než běžně jsou odbavovány ty toky. N plus 1 už je odbavováno zase klasicky v té normální queue. Takže tím pádem můžeme například ty myší toky poslat do nějaké prioritní queue. A jak jsme to celé vyřešili, tak v OpenStacku nám omarkovali tedy cefový storage. Na vstupu do toru jsme ho přesměrovali, vlastně říkáme, že výstupní queue bude jinačí než ta defaultní, rozdělili jsme bandwidth mezi dvě queue, mezi defaultní a tu cefovou queue, na obou frontách nastavili AFD a DPP, plus na té frontě je potřeba nastavit vlastně threshold, kdy se to AFD má spustit. Tak a teďka Pavel vám zase řekne něco k výsledkům, jak jsme dopadli. Jo, dobrý, tak. Dobrý. Potom to. My jsme ze začátku chtěli si to co nejvíc zjednodušit, nemuset markovat DSCPčkem ty pakety. A mysleli jsme, že by nám pomohlo to AFDčko, který vlastně tam je ten princip jednoduchý, že jako rozliší mezi velkými toky a malými toky. To nějak zafungovalo. A tohle je ten defaultní stav zatíženého portu. Tohle je jedna queue výstupní, nad kterou pracuje to AFDčko. A je tady vidět jako značné zlepšení, řekněme jako o polovinu, ale pořád úplně ty nejlepší výsledky, který se rovnali prakticky nezatíženému portu, jenom o malinko víc, tady těch 20 milisekund, 23 třeba, no, nedojedu odečíst teďka, tak stejně ty nejlepší výsledky nám dávalo to, že jsme ten storageový trafik oddělili do samostatné queue a ten defaultní jsme zpracovávali samostatně. Byly tam nějaké pokusy to AFDčko ladit, různě hýbat s tím, od jakých velikostí se bude označovat ten tok jako velký nebo malý. Něco to dělalo, ale ty výsledky byly víceméně pořád stejný. Tohle je varianta zase, když jsme to... tohle je varianta AFD s DDP, která zafungovala skvěle, ale jenom pro některé pakety. Jo? Když jsme stahovali ten 10-megový soubor, tak tam zase ta latence byla obrovská. Takže ve finále jsme přistoupili k tomu, že jsme to rozdělili do dvou front, značkujeme mimochodem v jednom místě těma eBPFkama a teďka to máme v tom stavu, kdy ta výjemka může dostat načtení jednomegových bloků s hloubkou fronty 64 až nějakých skoro 3 giga za sekundu. Jo, což je třeba ve srovnání s SSDčkama, které jsou tam lokálně, mnohem, mnohem dál. Dokonce to tady přestřelilo i NVMečko, který bylo lokálně. Jo. Co je blbý, že samozřejmě tam je ta síťová latence velká a jakmile se budeme bavit o nízké hloubce fronty, tak ten výkon půjde dramaticky dolů. Ale to je prostě síťová storage. Čas vypršel, bohužel. A to je konec naší přednášky. Díky moc.